Na trati Šmigura Radek, Lander Michal, připraví se Petr Žela Lukáš. Mnoholec nad Lubinou na levou stranu. A Špíla. Petr Žela Lukáš na levou stranu, Špíla z Vladimír Strčinovec na pravou stranu. Kdo se chce občerstvit nějakým ovocem, tak ovoce závodníci, návštěvníci mají zdarma, tak přijďte tadyhle takový modrý stanek, ta vás paní nemyslečna obslouží a dá vám, co vám na oči dojde.
5-0 a 7.